Pleja světlo krystal, aktuální transformační příznaky a pocity přizpůsobování vysokým frekvencím. Přátelé drazí, toto sdělení směruje především k těm, co se o transformaci zajímají, ale nevědí, jak všechny ty informace uchopit, jak se transformačním změnám, energiím postavit, jak v sobě energeticky zpracovat a ukotvit do hmoty. Proto vyslechněte toto sdělení s láskou, pokorou a se vší vážností. Slova v něm jsou formována tak, aby byla k jasnému pochopení a energeticky uchopitelná pro ty, co se s energiemi teprve učí pracovat. Není problém si na internetu vyhledat zdroje, které předávají informace k probíhající transformaci. Jenže ne každý se chce o transformační změny zajímat a na sobě pracovat. Prostě dostatečně k tomu ještě duchovně nedospěl, jede si dál po starých kolejích a nemíní na tom nic změnit. Pochopit se to dá, nejsme všichni stejní, neboť si sebou nepřinášíme stejné zkušenosti. Někdo si teď může říct, no co, nepovedlo se to v tomto životě, povede se to v tom dalším. Ano, v tom dalším životě bude mít možnost postoupit výše, pokud bude chtít. Jenže, kde jinde ve vesmíru se mu naskytne tak jedinečná příležitost k duchovnímu rozvoji, než tady na krásné planetě Zemi. Co by jiné bytosti, duše za to dali tady v této transformaci s námi být? My ale tady jsme, tak si tu příležitost nenechme vzít. Nikdo jiný to totiž za nás tady neudělá, jen my a zase jen my, kolektivní vědomí, Kristovo vědomí. Věřím, že na inkarnaci muselo být hodně narváno, zrodit se do tak význačné doby, i když nelehké, náročné, je nejlepší školou pro ty, co přišli postoupit o stupínek výše. Ale učení se nikdy nezastaví a dokonce i ve vyšších úrovních, dimenzích se můžeme naučit něco nového. Reinkarnace je přirozený proces rozvoje a samozřejmě, že se nikdy nezastaví. Existuje mnoho světů, dimenzí, planet, mnoho domovů v multivesmírech. Tímto sdělením vzývám všechny, kdož mají zájem a chtějí změnit, pozvednout naši společnost. Přátelé, na nic nečekejte a zapojte se k nám pracovníkům světla. Kdo se přidá? Ano, chceme tady a teď na duchovním rozvoji naší společnosti skutečně pracovat. Přišel čas velkých transformačních změn. Osvobozením se od energií nízké úrovně vědomí jsme připraveni na vyšší úroveň bytí, kde můžeme obývat vyšší světy ve světelných dimenzích. Vývoj duše je duchovně se rozvíjet, učit se, poznávat, objevovat, zdokonalovat, experimentovat, transformovat, tvořit nové. Jsme v koloběhu nekonečné vesmírné boží hry, s dobrodružnými výpravami do různých světů, dimenzí, galaxií, multivesmírů. Jak silný energetický otisk si naše duše nese ve své DNA, tam se nachází náš domov. Podle našich zkušeností, podle našich zásluh. Spravedlivé to jistě je. Naše DNA je sice složitá, ale geniálně vymyšlená, stvořená. Všechny zkušenosti, které jsme za minulých životů nazbírali, jsou v naší DNA zapsané. A tak pro své působení tady, pro své životní poslání, pro svou světelnou misi čerpáme i ze zkušeností předešlých. Ty současné, nově získané, jsou velmi cenné a také i v dalších životech je můžeme naplno využít. Ať se člověk může v některých případech jevit primitivně, uvnitř ukrývá genialitu své jedinečné genetické výbavy DNA.
Proto pozorně naslouchejme své duši, je to náš navigátor, vnitřní hlas, který není radno neslyšet. Otvírá se nám, co dlouho bylo skryté, potkáváme se se svým pravým já, poznávání sebe sama. Bohužel ne všem se daří toho dosáhnout, proto pracovníci světla s láskou a s velkou trpělivostí napomáhají těm méně zkušeným. Mohou nabídnout ze svých bohatě nabitých zkušeností ze svých dávných životů. Připutovali z různých koutů vesmíru, aby s láskou sobě vlastní a se statečností a trpělivostí podpořili a inspirovali ostatní duše, aby se nestráceli ve hmotě. V této transformaci je potřebné vynaložit velikého úsilí, vždyť se pracuje na pozvedání a čištění energií. Dalo by se říct, že pracovníci světla jsou vlastně takovými anděli v lidském rouše, svou pozemsko-andělskou misi berou zcela vážně a zodpovědně. Svou energii si chrání, nemohou si dovolit ztrácet ze své drahocenné energie, nenechají se vtahovat do sporů, do různých internetových diskusí, kde slovně útočí negativně naladění lidé. Temné síly ovládají negativní lidi, aby je využili k energetickým útokům na ty, co vyzařují světelnou energii. S negativními lidmi manipulují, zaměřují se na ego lidí, aby si mysleli, že jsou pracovníci světla a útočí na skutečné pracovníky světla. Na sociálních sítích se s takovými útoky můžeme setkat. Čím více světla ze sebe vyzařujeme, o to více jsme energeticky napadáni. Pracovníci světla jistě ví, o čem hovořím, poslední dobou to zažívá mnoho z nás. Proti těmto útokům používáme duchovní energii, nejúčinnější ochranu vyzařující lásky a světla, Kristových energií. Proto každé probuzení, posun, změna, povznesení, ač jednotlivce, skupiny či národa, je pro naši lidskou společnost velkým úspěchem. Má smysl pokračovat a nic nevzdávat? Odpovědi nalezneme ve své duši a moudrost ve svém srdci. Náš duch je silný, jen si k němu najít cestu. Také i země je živá a má své vědomí a je v procesu transformace. Tím, jak ji lidé ublížují, jak ničí její přírodu a vnášejí k ní negaci, je země nucena se této negativity zbavovat, a to v podobě přírodních katastrof, zemětřesení, sopečných výbuchů, obrovských bouří a záplav. O těchto transformačních zemských procesech víme, jen je stále nebereme vážně. Opakovaně o tom dáváme vědět s Plejáďany ve sděleních k transformaci, že pokud lidé nebudou k sobě a k zemi chovat lásku, bude se zbavovat negativity, kterou ji způsobili lidé v negativním stavu energií. Nebudeme si tedy stále dokola něco nalhávat. Nazývejme věci pravými jmény a informujme, ale nepřesvědčujme ostatní lidi, že tato transformace je součástí nás všech na planetě Zemi a nemělo by být lhostejné, jak se naše lidská společnost bude dál rozvíjet, jak bude myslet, konat, čemu bude věřit, čemu ne, pro co se rozhodne a pro co ne. Sice zodpovědný je každý sám za sebe, nejsme tedy zodpovědní za konání druhých, ale je potřebné si uvědomit, že naše práce je týmová, kolektivní. A jak myslíme, konáme, to bude naší realitou. Pokud se naše společnost bude rozdělovat, přesněji řečeno nechá se rozdělovat, těžko kdy najde společnou řeč k pozitivním řešením a tvoření 5D realit. Tak jak jsem v loňském prosinci psala, situace je sice vážná, avšak ne ztracená, pokud nepovolíme a nenecháme se stáhnout na nízké frekvence. Transformační pocity a příznaky transmutace buněk DNA.
Mnoho lidí říká, že se poslední týdny, dny cítí velice zvláštně, až podivně, pociťují zvláštní stavy, které nikdy dříve neměli. Jsou více emotivní, vyplouvají staré vzpomínky z dávné minulosti, z dětství, cítí u toho silné emoce, radost střídá smutek, jsou dny, kdy se cítí velmi šťastní, bez jakéhokoliv důvodu, a jsou dny, kdy cítí smutek, úzkost, jsou plačtiví a jakoby do tohoto světa 3D už nepatřili, připadají si jak v nějakém snu, a že to, co zažívají, není skutečné, ztrácejí se v čase, zaznamenávají jiná vnímání času a zkreslení realit. Začínají vyhledávat více klidu a společenským akcím se vyhýbají. Chce se jim hodně spát, zdají se jim zvláštní, nepochopitelné sny, někdy až děsivé. Z ničeho nic je přepadá pocit, jako by měli zešílet či ztratit vědomí. Přestávají jíst maso, ta představa, jak velké utrpení muselo zvíře na jatkách prožívat, je změní natolik, že se stávají vegetariány. Jsou pro ně slyšitelné neznámé zvuky, jsou to vysoké frekvence, neví, odkud ty zvuky přichází, jsou citliví na hlasité zvuky. Mají závratě, žaludeční potíže, vysoký krevní tlak, návaly horka, mrazení, bolest hlavy a kloubů. Prostě různorodé zdravotní potíže. Někteří si dokonce myslí, že mají nějakou začínající vážnou nemoc, takže zvažují návštěvu lékaře. Pocitově se můžou cítit špatně, unaveně, apaticky, bez energie. Bohužel systém jim k tomu nic přínosného nezdělí a udržuje dál v nevědomosti, tak jak to systému vyhovuje. Ale lidé mají být pravdivě informováni a vědět, co k transformaci patří a je její součástí. Teď jsme zrovna v období silného čištění, virózy, chřipky, různé zdravotní potíže, kdy se naše tělo zbavuje negativní energie starých fyzických bloků. Vítejte v transformaci, přátelé, není se čeho obávat, nejste nemocní. Jste mocní, silní duchem. To jen naše fyzické tělo se přizpůsobuje vyšším frekvencím, ať zvládneme přijímat silné světelné energie, proudící z centrální hvězdy Alkyon v souhvězdí Plejád. Probíhá další silné čištění před příchodem zesilujících se vesmírných energií. Naše fyzické tělo je schopno samoléčení a je ovlivňováno také i našimi myšlenkami, energií nesoucí informace. Je proto pro nás důležitý zdravý život s pozitivním myšlením a láskou ke všemu živému. Jak mnozí už vědí, transmutuje naše fyzické tělo, a to na krystalické bázi, aby bylo přizpůsobené k životu v 5D. Krystalické tělo je lehčí a nepodléhá nemocem, tak jako tělo ve 3D. Můžeme tedy i cítit lehkost našeho těla. Transmutují všechny buňky v těle, mění se naše DNA. Kdo je transformačním změnám vnímavější, mohl u sebe zaznamenat něco jako vnitřní třes, silné rozvibrování těla, jako by mu poskakovaly všechny buňky. To značí, že v nás probíhá buněčná přeměna, transmutace buněk v těle. Pozitivním myšlením, láskou v našem srdci, navýšenými vibracemi, novými programy, přijímáním vysokých energií z vesmíru, přepisujeme naši DNA. Postupně v sobě aktivujeme světelné kódy. Jen tak pro informaci, tato aktivace u mě započala už rokem 2006 a poslední aktivace u mě proběhla 31. ledna tohoto roku. Podotýkám, že ne u každého, kdo navyšuje své vibrace, ta aktivace probíhá stejně. K tomu se třeba ještě vrátím v jiném dalším sdělení. Velké změny ve společnosti, vesmírné energie, podpora pracovníků světla.
V transformaci svištíme obrovskou rychlostí, proto ty silné transformační příznaky a pocity a jiné vnímání času. Vše jakoby se nám zrychlovalo a chvíle mi ztrácelo v čase. Jsme ve velkém skluzu a je potřebné to energeticky popohnat. Kdo je energiemi v rovnováze, navyšuje své vibrace, stává se přijímačem vysokých energií z vesmíru a ve fyzické i psychické rovině. Proto to na něj tak silně doléhá a silně cítí, vystupuje z duality a směruje k jednotě. Kdo ještě nenavýšil své vibrace a není energiemi v rovnováze, je více v chaosu, strachu, připoután k dualitě a ovládaný temnou stranou. Nemá smysl druhé přesvědčovat, jen informovat, inspirovat, ať si vyberou sami, kterou cestou se dají. Ale přesto má smysl pokračovat postupně a s velkou dávkou trpělivosti šíříme k druhým informace světla. Děkujeme za každou probuzenou lidskou duši. V letošním roce je potřebné v naší společnosti učinit velké změny. A tento zlomový rok bude ke změnám energeticky hodně silný. Ten obrovský nárůst energií již pociťujeme od února, ale nejsilněji se to projeví od půli března. Tak ať jsme na ten energetický skok dobře připraveni. Z centrálního zdroje galaxie budou od března přicházet tak silné energie vysoké frekvence, že jen s navýšenými vibracemi v energiích Krista jsme schopni tyto energie bez větších fyzických a také i psychických potíží zvládnout. Je tedy potřebné skutečně na sobě zapracovat, ať máme potřebných sil k vzestupu. Není přece možné, abychom se chovali jako malé děti. Na této planetě nejsme ve školce, ale ve škole. A dokola se přeli o to, kdo má pravdu a kdo pravdu nemá, co kdo kdy řekl, jak to řekl. Plýtváme energiemi nad nesmyslnými, bezduchými věcmi a to podstatné nám uniká. V této nízké hustotě 3D je skutečně bezvýznamné se přijít o své pravdy. Ve své podstatě každý máme pravdu, záleží z jakého úhlu pohledu ji vidíme, z jaké úrovně vědomí. Neustálým handrkováním se tak akorát okrádáme o svou drahocennou energii. Pozastavme se nad tím, zvažme pro a proti a zpracujme ve své mysli. Dávno se neřídíme tím, co si o druhých myslíme, či co vidíme, slyšíme, čteme, ale jaké vibrace u toho cítíme. Kdo jeví zájem, má také i možnost změnit své vibrace, postoupit výše a naladit se na frekvenci světla. Avšak jen do času, kdy bude možné učinit změny potřebné k vzestupu. A vesmír, nejvyšší stvořitel, nám teď k tomu dává obrovskou příležitost. Položme si otázku, kolik těch příležitostí ještě bude a na jak dlouho? Čím více se nás bude nacházet v realitě 5D, tím více se rozpadá realita 3D a utvoříme změny potřebné k vzestupu. Na nic nečekejme a radši už konejme. Změňme hned, co změnit můžeme, ostatní se jistě rádi přidají. Co se týče nárůstu energií, je jen slabým odvarem toho, co z galaktického centra k nám bude v postoupných vlnách přicházet. Ano, ten energetický nárůst se bude stupňovat, proto nás bytosti světla opakovaně nabádají k tomu, abychom chovali ve svém srdci lásku a zasévali lásku. Láska je i moudrá a pokorná a pokud se nacházíme v moudrosti, neplést si s chytrostí a pokoře, jsme schopni tyto vesmírné energie přijmout. V úrovni srdce, Kristových energií, zvládneme přijmout tyto silné vesmírné energie a jsme chráněni před energetickými útoky temných sil.
Pouze láska v našem srdci, Kristova energie, nás vyvede z temnoty a ochrání. Lidé s láskou v srdci a silným světlem, duchem, se stávají hlavním tahounem této transformace. Drazí přátelé, milované duše, jde nám teď skutečně o všechno, už žádné vymlouvání se a dejme ze sebe to nejkrásnější a nejčistší, co můžeme ze sebe dát. Propojme svá srdce v jednotnou silnou světelnou energii, vyzařujme lásku a světlo ke všem bytostem, živoucím tvorům a k matičce zemi. A tak se i staň. Šiřte informace světla především do těch míst, kde se nachází nevědomost, mnoho přínosného tím přispějete. Ze srdce vám děkuji. S láskou, světlem a pokorou, Pleja. Tady a teď.